Vypadá to, že Kerry se na něco těší. Má totiž nový přístroj na vyrábění zmrzliny. Ale ne, to nevypadá moc dobře. Kerry, něco je špatně. Kerry, snažila jsem se tě varovat. Zmrzlinovač se pokazil. Nedá se vůbec ovládat. Kerry, musíme sehnat pomoc. Ahoj, Karle. Třídíš dnešní zásilky? Máme problém v Kerryně bistru a potřebujeme tvoji pomoc. Kerry zrovna vyráběla zmrzlinu na párty, když v tom se zmrzlinovač úplně zbláznil. Hej, Kerry, super nákladák je tu. Ale podívejte na ten nepořádek. Pomůžeš Kerry s úklidem? Super. Popelářské auto. Perfektní volba pro úkol, který nás čeká. Karel má dneska dobrou náladu. No jasně, i uklízení může být zábava. Tak, nakonec to nebylo tak hrozné. Nemáme sice žádnou zmrzlinu, ale aspoň máme klid od toho šíleného zmrzlinovače. Jej, Damane, zakřikla jsem to. Už se zase rozjel. Dávejte pozor. Podívej, super nákladáku. Tahle pojistka je uvolněná. Možná proto zmrzlinovač vyvádí. Super nákladáku. Co s tím uděláme? SN3000 se proměnil v kladivo. OK, super nákladáku. Musíme tu pojistku zastrčit. To je jediná cesta, jak zmrzlinovač zastavit. Výborně! Fungovalo to. Skvělá práce. Jste šikulky. Podívejte se na ten pořádek. Myslím, že si za tu práci zasloužíte zmrzlinu. Vypadá moc dobře. Myslím, že za tu práci si zasloužíte zmrzlinu. To byl ale den. Užijte si zmrzlinu a naviděnou zase příště.
Ahoj, Jerry. Ty se snažíš překonat rychlostní rekord. Ahoj, Edno. Vypadá to, že toho musíš ještě hodně vykopat. To je pro nějakou speciální příležitost. Aha, už to chápu. Tak se pusť znova do práce. Něco je špatně. Ednino kopání způsobilo, že se na nás zřítí strop. Jerry, měl bys zastavit. Edno, okamžitě přestaň. Tunel se bordí a Jerry je uvnitř. Ale ne. Karle, Jerry má potíže. Tunel je zablokovaný. Takže, v co se proměníš, aby ses dostal dovnitř supernákladňáku? Buldozer. To zní jako perfektní nápad. Jerry, supernákladňák ti přijel na pomoc. Slyšel jsi to? Kameny poškodily potrubí. Supernákladňáku, rychle na věc. Pospěš si, supernákladňáku. Jedeme. Co se děje? Opatrně. Ale ne, voda už se blíží. Musíš použít svůj speciální nástroj. SM 3000. Laser? Paráda. Perfektní práce, supernákladňáku. Zmrazil si tu vodu. Teď si můžete zabruslit, kamarádi. Užijte si to. A na viděnou zase příště. Kerry,
kam tak spěcháš? Máš zpoždění s dodávkou? Kerry, slyšíš tu sirénu? Myslím, že Bobby má potíže. Co se děje, Bobby? To jsou žraloci. Asi za tebou připluli z oceánu. Kerry, Bobby tě neslyší. Koukej na cestu, nebo... Karle, Kerry a Bobby mají potíže. Kerry sjela z mostu a přistála na Leknínu. Jenže teď po ní jdou žraloci. Musíš je rychle zachránit. Podívej, Karle, tamhle je Kerry. Ale ne, most se za chvíli otevře a žraloci budou mít volnou cestu. Tak, v co se proměníš, abys je dokázal zachránit? Hej, homo, mo. No jasně. To je skvělý nápad. Kerry, podívej, kdo je tady. Zapomněla jsi na žraloky? Dávej pozor! Bobby, super nákladák tě prosí, abys otáhl Kerry ke břehu. Drž se, Kerry. Raději si pospěš, Bobby. Už jsou blízko. Musíš něco rychle udělat, Karle. Perfektní nápad. Vždycky můžeš použít svůj SN3000. No jasně. Rychle, kamarádi. Wow, funguje to, super nákladňáku. Odhání to žraloky pryč. Nepřestávej. Perfektní. Úplně si je zahnal pryč, super nákladňáku. Dobrá práce. Díky za tvoji pomoc, super nákladňáku. Máš pravdu, Bobby. Měli bychom náš kanál zabezpečit. Super nákladňáku, to je šikovný nápad. Síť se bude hodit. Mějte se hezky, kamarádi. A na viděnou zase příště. Dobré ráno. Kerry, kam ten spěch?
Že se Walter neukázal v práci. Co to bylo? Ale ne, to je nepořádek. Seženu pomoc. Hej, Karle. Kerry potřebuje tvoji pomoc. Walter se postrádá a ona netuší, kde by mohl být. Vážně potřebuje pomoc. Myslím, že super nákladák má nápad. Helikoptéra. Paráda. Líbí se ti být helikoptérou? Teda, to je super. Ale teď musíme najít Voltra. Kde by mohl být? Vypadá to, že v obchodě s pneumatikama není. V parku taky ne. Kam se jenom poděl? Počkat. Viděl jsi to? Myslím, že jsi v maléru, Voltře. Že jsi spěchal na večeři za Kerry, když v tom si uvízl na padacím mostě. Ale ne, pospěš si, super nákladáku, nebo Walter spadne do vody. Vím, na co myslíš, super nákladáku. No jasně, SN 3000. Pojďme ho zachránit. To je hák k vytažení Voltra. Neboj se, Voltře, super nákladák tě brzy zachrání. Už tam skoro jsme. Neměj obavy. Jo, to bylo těsně. Skvělá práce, super nákladáku. A teď, Kerry, uklidníme, že ti nic není, Voltře. Uvidíme se na místě, super nákladáku. Kerry je ráda, že jsi v pořádku. Walter má pro tebe dobrutku, super nákladáku. Wow, opatrně, Voltře. Málem ti to spadlo. Měj se, Karle. A na viděnou zase příště, kamarádi. Hey kids, thanks for watching.
If you like Super Truck, click here to subscribe. For more adventures, click here. See you on the road.